Čau. Dneska to bude jen takový rychlý video. Jsem si za sebou prkno, takže před chvílí jsem skončil v práci, půjdu se zajezdit na pobřežní cestu tady v Braníku, podél vody pěkně a potom to zase převážu na motorku a pojedu do Classic Hills na film. Takže ideální odpoledne. To bylo dnešní odpoledne. Na skateu jsem ujel asi 8 km a dal mi to zabrat, musím říct. Protože na to nejsem zvyklý a mám mizernou fyzičku. Proto jsem se ho taky koupil. A potom kino v Classic Hills, bylo tam hromada lidí, což bylo super. Bylo to moc fajn, užil jsem si to a to je pro dnešek všechno. Jenom taková rychlovka, moc pěkný odpoledne, užil jsem si to. Tak jo, mějte se. Čau.